Sponzorem tohoto pořadu je firma 2M Cyklosport, zastávka u Brna. Prodejce značkových elektrokol KTM. Vítejte. V tradičním čase začíná tentokrát malinko netradiční pohádkový špacír. Vydáme se do kouzelného světa, který vytvořila výtvarnice, spisovatelka, malířka a grafička Vítězslava Klimtová. Pohádková země leží v malé vesničce Pičín nedaleko Příbrami. Vy tady můžete zapomenout na realitu všedního dne a vydat se do světa fantazie. Nebo možná jen do jiné reality. Tenhle svět, víte, ta realita, kterou tady kolem sebe vidíme, to není jediná realita, která existuje. Představte si, když vidíte, jedete po silnici autem a na silnici je taková rovná mlha, tak to je opravdu vodní pára. A pak se podíváte na louku a na té louce jsou takové chuchvalce mlhy. Všimli jste si toho někdy? Mm-hmm. To už jsou víly. A víly, když se k nám přiblíží, tak my jsme pro ně taky průsvitní. Oni vidějí náš svět taky jinak, než ho vidíme my. Já teď mám zrovna rozepsanou knížku, kde píšu o Antonínu Dvořákovi a o jeho setkání s Rusalkou. A stalo se to tady ve Vysoké u Příbrami. A on seděl u toho jezírka Rusalčina a najednou cítil, že se někdo sednul vedle něj. A otočil se a seděl tam takové děvčátko, skoro průsvitný. To byla ta Rusalka, o které pak napsal. Já si myslím, že pohádka nám hrozně ulehčuje život. Protože tam jsou ty pravdy. Nemají pravdu politici a nemají pravdu podnikatele. Pravdu mají pohádky. Všimněte si jedné věci, že když jde osvobodit princeznu několik princů, tak vždycky to vyhraje ten, co jde tou nejtěžší cestou. No a já jsem upřímně řečeno jako čarodějnice zvolila tu nejtěžší cestu. To znamená ubránit kousek pohádkového světa před špínou okolí. Proto máme na vratech svět je krásný a lidé jsou dobří. A spousta lidí za mnou přijde a říká, prosím vás, jak to můžete říct? Vždyť to není pravda. A jsem říkala, a kolik jste potkal skutečně špatných lidí? Rozhlídněte se, všude jsou hodní lidi. Proto říkám, tři věci jsou v životě nejdůležitější. První je čestnost, protože z poctivosti nejdál dojdeš, to říkala naše babička, babička Boženy Němcové. A je to pravda. Druhá je vytrvalost, nikdy to nevzdat. A třetí jsou ty schopnosti. Schopnosti bez těch prvních dvou vlastností vám nebudou na nic. Přijdete si víc jako kouzelná babička, anebo hodná čarodějka, která léčí a kouzlí pro dobro lidí? Víte, to se nevylučuje. Takhle, já nemám vůbec žádnou zvláštní energii. To všechno vychází z toho člověka, nikoli ze mě. Jo? A mně se podařilo jednou rozplakat ředitele galerie. Protože jsme otvírali výstavu mých ilustrací a jak tam stáli ty lidi kolem, a to byli sami bankéři a podnikatelé, takhle jsem tam stál. A já jsem říkal, víte co, bez ohledu na to, kdo jste a co máte, se otočte jedním druhýmu a pohlaďte se. Ty bankéři se i pusinkovali, co vám budu povídat. Úplně se otevřeli, všechny peníze z nich spadly a byli zase normální. Je to o tom, že ve všech nás je schovaný dítě. A lidi se bojí být dětinský, bo dětský. Ale když se jim to podaří, když jim dáte impuls, tak je jim hrozně dobře. A kdo vám dodal ten první impuls, že jste se rozhodla vybudovat takovouhle pohádkovou zemi? No, to je už v roce 67, to ještě nebyli na světě chlapci. Jsem koupila chaloupku v kouzelném údolí. Tam, když jsem tam tak sedávala večer na schodech a říkala jsem si, mám, tak něco zašustilo v trávě a vylezla. Samozřejmě potkala jsem tam rodinu Drnovců, já vám je pak ukážu, jsou tady taky. A to jsou nejlepší přátelé a navzájem jsme si velice pomohli. Táta se jmenuje táta Drnovec, maminka se jmenuje maminka Holubinka, měří 20 cm. A děti se jmenují Špulda a Drnůvka a později se jim už za mé přítomnosti narodil Bukvínek a ten je kouzelný. A když si lidi říkají, no přece nebudete věřit, že jsou na světě skřítci. Jsou. No. Jak se tedy rodí skřítci? To vám řeknu ráda. Když přijde určité datum, je to první den květnový. Je to jediný den v roce, kdy se skřítci rodí. Malý skřítek leze ze země jako houbička. Nejdřív se objeví malá hlavička, většina těch miminek má hlavu zrzavou.
tom skřičí miminko asi takhle velký. Maminka má, urostlá maminka má 20 cm, ale jsou dost buclatý. Maminka se ho musí včas najít. Když se ho včas nenajde, tak ten skříteček už brzy po ránu se musí vrátit zpátky pod zem na celý rok. Do tmy a hrát si jen s žíželama. To je strašně smutný. A na které skřítky nejčastěji narazíme, když se umíme dívat? Když se umíte dívat, tak jsou to většinou ty přírodní. Ty domácí, ty jsou velice opatrný. Zdržují se hlavně v domácnostech, kde jsou malí děti, protože oni je hodně hlídají. Například skřítek chovíčka, ale na zahradě jich plno u nás. Víly, skříci, vodníci, to není nic nereálného, protože jistě znáte, co říká kvantová fyzika. Je to prolínání dimenzí. Dá se to dneska už i vědecky dokázat, ale já nemám ráda důkazy, do pohádkové země důkazy nepatří. I ty domácí skříci jsou úžasný. Akorát jeden hrošťák, zašupšák se jmenuje ten kraden, a to je jediný teda. On to vrátí, vítal někomu jinému, no, on si lidi plete. Tady zašupšák, dávajte pozor. Toto strašidlo by snad ani nemuselo být chráněno, neboť je hojně rozšířeno, lze zodpovědně prohlásit, že není domácnosti, kde by nejméně jeden zašupšák nepůsobil. Já jsem třeba hledal půl roku brejle, já jsem si musel nechat udělat nový. Já jsem je pak našla. Víte, kde byl? Zavazený ve okurkách. A já speciálně vůbec nezavářím. Já nevím, jak to udělal. Přinesla mě sousedka, byly to moje brejle. A třeba hnusník, drobný pyžmový. Ten bydlí v bednách na špinavý prádlo. Čím se živí, to radši neskoumat. Lidé si občas udělují odměny, vyznamenání, památeční medaile. Existuje něco podobného v pohádkové říši? Víte, co je mojí odměnou nádhernou, co je tou medailí? To, že se mnou do té pohádkové říše všichni dostávají a milují. Tak a poslední otázka, no? Odpověď. Slíbila jste, že mi řeknete, jak se pozná, jestli jsme měli v rodině vílu. I když ano, v mém případě asi spíš obra nebo něco takového. No, může to být i hejkal, prosím vás. Ano. Ukažte mi ucho. No jasně, a je to tak 400 let to bude. Ukažte mi druhý. Jasně. A co vy? Také máte mezi předky vílu, vodníka, hejkala nebo jinou pohádkovou bytost? Pokud si nejste úplně jistí, odpověď najdete 100% v Pičíně. Paní Vítězslava Klimtová vám velmi ráda poradí. Zazvonil zvonec a dnešnímu vydání Špacíru je konec. Tak zase příště, na viděnou. Sponzorem tohoto pořadu je firma 2M Cyklosport, zastávka u Brna. Prodejce značkových elektrokol KTM.